Když jsem poprvé přijel, ničemu jsem nerozuměl. Svět kolem byl úžasný, tak krásný a plný života. Jen pohled na něj mi přinášel radost. A proto mi to připadalo tak zvláštní. Bylo to jako nemoc. Lidé kolem mě byli neustále unavení a smutní. Zprvu jsem si to nedokázal moc vysvětlit, ale postupně jsem zjišťoval, že spousta věcí zůstávalo mým očím skryto. Rozhodl jsem se, že zjistím, co jim pomůže. A tak jsem začal hledat lék. Ptal jsem se každého, koho jsem potkal. A jedna odpověď se podezřele často opakovala. Co je to ta káva? Nějaký lektvar? Kouzelný nápoj? A proč to má tak odpuzující barvu? A tak zvláštní vůni? Co to má sakra být? Má první zkušenost s kávou nebyla nejlepší. Nerozuměl jsem mi. A mé pokusy ji vypít skončily jen popáleninami. A když nápoj vychladl a já ho mohl konečně ochutnat, přineslo to jen další otázky. Proč je tak hořká? Jak tohle může někomu chutnat? Uniká mi snad něco? Bylo to, až když jsem potkal místní dívku, když jsem konečně všechno pochopil. Omlouvám se, že vás vyruší. Já jsem se chtěl zeptat, jak to můžete pít? Zkuste to mojí, možná vám bude chutnat víc. Děkuji. Tohle je káva? Ano. A to, co mi právě zkazilo den, to je taky káva? Káva má hodně druhů. Sedněte si, tohle bude chvíle trvat. První je to filtrovaná káva, to je nejspíš ta, která vám nechutnala. Potom espresso tonic, s tím je to takové složitější. Není úplně pro každého. Také je tu latte, to je hodně mléka a je skvělé pro začátečníky, jako jste například vy. Naopak espresso na poprvé nechutná skoro nikomu. Dokonce ani mně ne. Freshpresso je takové nejriskantnější. Ne každému sedne. No a jako poslední je tu cappuccino. To má rád každý druhý. A pak je tu Starbucks. Starbucks? Co je Starbucks? Radši pojď se mnou. Dál už musíš jít sám. Já tam tebe počkám. Hodně štěstí. Páni. Víc už toho ukázat asi nemůžu. Děkuju. Jsem ti vážně vděčný. Vše se mi zdá najednou takové jasnější. Fakt nechápu, jak to můžeš pít. Moment. Co dělají lidé, když nepijí kávu? Tak pojď. Thank you.
zdá se, že mé hledání ještě neskončilo.